Ahoj všichni, já jsem Kašpi, vítám vás u nového videa. Jak jsem avizoval v minulém videu, tak pořádám soutěž. Budeme hrát o dvě herní trička, ty by si měli teďka vedle mě ukazovat na obrázku. Je to tričko z Red Dead Redemption a potom z Witchera 3. Obě to jsou M-ka. A pak tady ještě mám tady ten plecháček, hrníček z The Last of Us Part 2. Takže jsou tři ceny, tři výherci. K tomu, abyste vyhráli, stačí jenom dát like na tady to video, dát odběr, pokud ho ještě nemáte, a napsat nějaký komentář, třeba soutěžím, nebo něco podobného, jakýkoliv komentář. A já z těch komentářů vyberu tři výherce, který potom kontaktuju a domluvím se s nima na tom, vlastně, jakou tu cenu budou chtít, a pošlu jim to poštou na své vlastní náklady, takže prostě win-win situace pro vás. Jenom stačí dát like, dát odběr, pokud ho ještě nemáte, a nějaký komentář. Tady ta soutěž je ku příležitosti vlastně 1000 odběratelů na mém kanále, za což vám strašně děkuju, strašně si toho vážím, strašně mě to těší a nedávno jsem potkal v League of Legends tři hráče, kteří znají můj kanál, což je úplná bomba, už se to prostě rozjíždí. A je to fakt skvělý a strašně vám za to děkuju. Takže ještě jednou, dejte like, dejte odběr, pokud ještě nemáte, like na tady to video a nějaký komentář, a tím jste zařazeni do slosování o tady ty tři ceny, jak jsem říkal. Tady ta soutěž poběží 14 dní, to znamená od dneška, od soboty 6.3. do příští soboty 20.3. do půlnoci. A potom v neděli vyberu z těch komentářů tři výherce, kterým pak pošlu na svoje náklady poštou ty tři ceny. Domluvím se s nima třeba e-mail nebo telefonicky, jakou cenu by chtěli, a je to. Tak jo, tohle asi všechno, co jsem chtěl říct. Přeji vám hodně štěstí, doufám, že se tady ta soutěž podaří. Je to takový pokus omyl, třeba tam bude jeden komentář a člověk vyhraje všechno, nevím, ale tohle bude ode mě pro dnešek všechno. Já vám opět strašně moc děkuju za podporu a doufám, že se uvidíme u dalšího videa.